Ahoj, lidé dobří. Tak posledně jsme skončili kapitolou rozmnožení chleba. A budeme pokračovat kapitolou Ježíš kráčí po moři. Hned na to Ježíš přiměl učedníky, aby nastoupili na loď a jeli před ním na druhý břeh, než propustí zástupy. Tam měli na něho počkat. Když je propustil, vystoupil nahoru, aby se celý večer o samotě modlil. Loď s jeho učedníky zatím uplavala pořádný kus od břehu. Plula pomalu, protože vítr vál proti nim. Učedníci usilovně veslovali, ale nepodařilo se jim včas dorazit na určené místo. Kránu unavení z dlouhého veslování spatřili Ježíše. Kráčel po moři směrem k ním. Když ho učedníci uviděli, vyděsili se, že je to přízrak. Ježíš však na ně hned promluvil. Schopte se, to jsem já. Nebojte se. Petr jde Ježíšovi naproti. Petr upíral zrak na Ježíše, poznával ho i hlas, který slyšel, byl jeho, ale přece zavolal. Pane, jestli jsi to ty, poruč mi, ať přijdu k tobě po vodě. Ježíš mu řekl, pojď. Petr vystoupil z lodi, vykročil na vodu a šel k Ježíšovi. Najednou se však lekl silného větru a zapochyboval. Vždyť člověk přece nemůže chodit po vodě. A začal tonout. V úzkosti vykřikl, pane, zachraň mě. Ježíš hned vztáhl ruku, uchopil ho a řekl, ty malověrný, proč jsi zapochyboval? Vstoupili na loď k ostatním a vítr se utišil. Loď bezpečně přistála u břehu a všichni se klanili svému učiteli a říkali, Ježíši, ty jsi jistě syn Boží. Tak. A příště budeme pokračovat kapitolou Víra kananejské ženy. Ahoj.